Tak ahoj, já vás zdravím u dnešního unboxingu, protože mi přišel balíček od Melisky. Melisko, já moc děkuju. Akorát já se vás musím dát trošku podstříhat třeba, protože to je blbě vidět. To bylo asi lepší. No snad jo. Takže jdeme na to. Koukněte, jak je krásná krabice. Jsem zvědavá, co tam bude. Tak mi to nejde rozbalit. Co tam bude? Po straně to máš. Mě tady babička radí, kde to mám ještě zalepen. Tak, o, to ještě jako překvapko. Tak. Tak doufám. Nervózní. Ty, to nejde. O, ty bláho. Tak, co to je? Bombonky. Bombonky, babi. Je, minutka. Minutka, to je ruka šmátralka. Ty chceš, abych byla tlustá, viď? To jsou nějaký dýňový semínka, asi v čokoládě. Tady mám líbezbrief, ten se pak přečtu. Maska antistres, to jsme měla poslat kýbl. O, další bombonky. Dá, jsou dýňový semínka, Super. Ty bláho, co tam ještě je? Tam mě to spadlo. Hustý. Lak na nechty. Děkuji, ten je krásný. 100% vegan. Já ho jíst nebudu, neboj. Tak, tady už nic není. Ty bláho, co to je? Tady čtílko. Už mi to padá. O, další. Super. Je. To asi leskne, no jasně. Vidíte? Já se v tom nevidím. On tam je asi ta obloha, ono to možná ten obraz bude. A tohle je asi taky lesknarty. Melisko, ty jsi zlato, proč si za mě takhle utrácíš? Počkej, ještě tady. Mi to málo spadlo zase. Tyba, tak ten je hustej. Ten je dost dobrý. Trigo. Ondrovi, ne? To nevím. To je Ondrovo nebo mě? A další tričko. To je možná Ondry, vi? No tak moc krásný. Ty jsi hodná. Tady musíš taky něco poslat. No, co já ti pošlu. Takže dnešní, jak se to říká, unboxing od Melisky, to už je druhý balík. Melisko, ty jsi šílenec, ale moc děkuju. Prosím tě, jak jsi mi včera volala, já jsem spala, já jsem to neslyšela. Takže, úžasný. Moc děkuju, zavoláme si, prosím tě. A vy se všichni mějte krásně. A já si přečtu dopisek a pak si zavoláme, jo? Tak jo, tak díky moc a pa, pa.